Velkolepou vernisáž, která přilákala do galerie Diana nebývalé množství návštěvníků, uspořádali členové Tišnovského klubu přátel fotografie ve spolupráci s mikroregionem Porta. Pod názvem Krajina a lidé českých vesnic rumunského Banátu tak v únoru otevřeli výstavu fotografií ze společné výpravy, kterou klub do Rumunska podnikl loni na jaře. Na vernisáži vystoupily dva folklorní soubory, které spolu s dalšími českými krajany přijeli z Rumunska na pozvání Antonína Nahodila, starosty Předklášteří a člena fotografického klubu. Byl jsem potěšen pozváním, když jste byli u nás v Rumunsku a také tím, že váš klub připravil fotky z našeho kraje na tuto výstavu. Doufám, že tím, že jste uspořádali tuto výstavu, přispěli jste k propagaci agroturistiky v naší oblasti ve Svaté Heleně, Koroniny a všeobecně v celém Banátu. Na výstavě je k vidění okolo 150 fotografií necelé desítky autorů, kteří svými fotoaparáty zachytili zážitky z návštěvy Banátu na jugoslávsko-rumunské hranici v Jižních Karpatech. Výstavu v areálu firmy Mouka můžete navštívit do konce března.